další díl našich hovorů v Roušce. Mým dalším hostem je herec, kterého můžete v našem divadle vidět v muzikálu Šumař na střeše, a také převzal jednu z rolí po nemocném Romanu Tepertovi. A tím hercem je Ondřej Lechmýř. Ahoj Ondřej. Ahoj Petře, zdravím, ahoj, dobrý den. Moc rád, že jsi přišel, že jsi našel čas teď ve svém přeplněném diáři. No. Jak to zvládáš? Hele, ku podivu dobře. Rodiče mi naštěstí propůjčili chaloupku, protože maminka je radši, když jsem jako mimo civilizaci, takže já teďko trávím asi posledních 17 dní na chalupě v lesích, takže jako prýma. Aby ses pak chtěl ještě vrátit. Ale no, hele, dneska jsem přijel zpátky domů, teďko jsem se zastavil v bytě a zjistil jsem, že je to tam strašně maličkatý úplně. Oproti té chalupě a tomu lesu a těm všem loukám, co tam mám, tak je to jako najednou stísněnější. Ale já jsem sociální typ, tyjo, takže mě prostě lidi chybí hrozně. Hrozně. No, ty totiž děláš, že stejně jako my máme hovory, tak vysíláš, a ty dokonce vysíláš i táborák, což je geniální nápad. Zapálí si oheň Ondřej, vezme kytaru a vlastně ti, co na tebe koukají ze svých pražských a městských bytů, tak vlastně mají pocit, že jsou v přírodě. Teda chybějí jim asi ty buřty, viď? Hele, ty buřty, ale já jsem dělal 3 táboráky a po každý jsem si vždycky na začátku dal toho bušta, že to tak jo, jako obřadně jako opeču. Takže ti ještě závidím. Odehraju a pak jako, že bude teda jako ukončeno. No jenom, že vždycky jsem všechny spálil zatím. Úplně všechny, vždycky jsem to nějak prohrál a najednou mi hořel bušt, takže já tak, taky nemám bušty. Ondřej, pojď se představit, protože samozřejmě diváci tě ještě nemohli tolikrát vidět. Jak jsem říkal, tak je to Šumař, jsou to... No, nesmíte se to říkat, je to prosím vás 10 malých černoušků, ale to se z rasistických důvodů takhle už nemenuje, takže oficiálně je to název a pak už tam nezbyl ani jeden. Kdy hraješ roli za Romana Teperta, který onemocněl. Já Romanovi přeju, ať se brzo uzdraví, protože to musí být taky šílený pro něj. On má tu karanténu ještě asi o 2 měsíce díl než mě, nebo o 3, jako to musí být taky hrozný. Bejt doma, jakoby. Já si myslím, že teď akorát může být rád Roman, že vlastně v tom není sám. Teď jsme to v tom tak jako trochu všichni. Ty jsi ten záskok dělal přes noc. Vlastně to bylo tak jako velmi narychlo. Je to velká role. Tato role vydrží v příběhu hodně dlouho. Tak pojď nám říct, jaká byla tvoje cesta k tomu bodu dneska. K tomu bodu dneska. No, já teda každopádně mám velký štěstí, že ses mi ozval před Vánocema a že si po mně chtěl, abych vám pomohl se Šumařem. Tam to taky vlastně bylo tak jako lehce těsně předtím na 4 zkoušky před premiérou. Nicméně díky tomu jsem se vlastně dostal i do těch černoušků, který teda bohužel z nepříjemné situace hraju místo teda Romana Teperta, což je i mně nepříjemný, ale na druhou stranu mám velkou radost z toho, že vlastně si tu roli můžu zahrát. A odpovídám ti na otázku. Pojď úplně na začátek. Úplně na Jak začátek. Jak ses ocitnul v instituci zvané divadlo? Úplně na začátek. Chtěl jsi vždycky být hercem? Jo. Vždycky? No hele, já jsem tenhle ten šašek počmáraný od malička. Teďko jsem zrovna na Facebooku byla taková ta výzva, jak sdíleli všichni ty malé fotky z dětství, že jo? Tak já tam našel fotku asi ze 4 let, kde mám prostě zelený svetr a na něm klaun s takovýmhle červeným nosem přišitým bambulí. Takže asi už jsem to měl od malička nějakým způsobem v sobě jako daný. Chodil jsem na dramaťák, potom jsem šel do rakovnického souboru ochotnického. Takže ty jsi z Rakovníka. Já jsem z Rakovníka. Takže ty se patrně budeš znát i s Veronikou Kek-Kubařovou. Veronku Kek-Kubařovou znám velice dobře. My jsme spolu chodili právě do dramaťáku, hráli jsme spolu divadlo, chodili jsme spolu do tanečních a snad se teda Pavel Kek neurazí, je to moje první láska úplně životní, jako vlastně. Tak to už je takovej chlad, to už je promlčený. Má i svojí. Tak dál? No, potom jsem teda začal hrát v divadle DS Styl Rakovník, což je ochotnický soubor. Hráli jsme Prince a Chuďase a já jsem tam dostal roli Chuďase, což pro mě byla teda velká nakládačka, protože z takový tý dramaťákovýho jako hraní najednou už to bylo opravdu divadlo a já jsem od naší režisérky dostával teda fakt velký čout. Několik zkoušek skončilo i brekem a tak. Já jsem pak za ní přišel a říkám, Alenko, prosím tě, musíš na mě být aspoň trošku hodnější, já to divadlo chci dělat. Ale takhle se sem bojím chodit normálně, no, ale díky tomu jsem dostal strašnou školu, jakoby od ní. Pak jsem, no, teď přichází ta chvíle, kdy už o tom nerad mluvím, to je trošku. Ale to nás zajímá.
No, já jsem se pak dostal sem na konzervatoř, kde mě učil pan Satoranský a paní Prajzová. Jenomže jak občas jsou lidi mladší a hloupější a prostě blbí, tak jim nedochází občas nějaký následky, které si potom můžou nést i do dalšího svého života. Byl jsi bohem. Myslím si, že ještě pořád jsem, ale už jsem se naučil být zodpovědným bohémem. Už plním svoje povinnosti a takovéhle věci. No, takže ano, jak jsem jako nechtěl, tak mě bylo odejít to z konzervatoře. Nebo oni tě normálně Ondřej vyrazili. Jo. Dokonce se mi tam smáli, že jsem asi po 10 letech první člověk, který ho vůbec vyrazili z konzervatoře. A jak je božný, že tě vyrazili z konzervatoře. No dobře, to tě třeba zocelilo, nebo... Ne. Já jsem stáhnul ocas mezi nohy, tehdy jsem se s tím špatně vyrovnával, protože pro mě to byl opravdu takový velký sen. A utek jsem zpátky do Rakovníka, tam jsem dodělal učňák, takže jsem vyučený kuchař šišník. No a nějak jsem se protloukal životem, dělal jsem po hospodách, pingla, barmany, všechny takovéhle různé věci. A když mi bylo asi 24, tak jsem se odstěhoval zpátky do Prahy, nebo odstěhoval jsem se sem do Prahy. Tady jsem začal dělat v restauraci a potkal jsem zase lidi, kteří znám i z Rakovníka, jako Vaška Tobermana, prostě lidi, jakoby, co to? A ty mi řekli, chodíme na Mezinárodní konzervatoř, pojď tam k nám studovat. A pro mě to byla soukromá škola, takže to bylo takový složitější, páč jsem musel hodně pracovat a takovéhle věci, ale nicméně jsem se tam dostal a studoval jsem tam a díky tomu musím zaklepat. Vlastně od té doby jsem se nějak začal tomu divadlu věnovat profesionálnímu a díky tomu vlastně hraju. A teď jsem 6. sezónu, takže se živím divadlem. Takže ty jsi začal jako princ a chuďas, pak přišel ten pád, tvůj bohemský, tak já ti přeju, ať to skončí jako v té pohádce, protože to skončí dobře. Hele, víš, že se ti zamlžil brejle? Hrozně, já to úplně si to tady vidím a čekám, jestli si toho všimneš ty, nebo jestli to uvidíte i vy. Já myslím, že to uvidíte. Ty si musíš sem dávat takový drátek, víš? Já ho tam mám a normálně doteď to fungovalo, ale jak jsem z toho asi nějaký celý roznervoznělý z toho rozhovoru, tak se možná... Tak když jsi nervózní, Ondřej, tak tady máš můj letní klobouk a vytáhni si jednu otázku. Aha. Nemusíš se bát, je to otázka, abychom třeba tě ještě lépe poznal. Je, no tak to se možná bavím. Počkej, tak hele. Mám vyndanou. Mám si to přečíst sám? No ne, přečtí nahlas i nám. Které město mám nejraději? No, tak... Teď musím vymyslet chytrou odpověď. Já miluju Rakovník. Rakovník je moje město. Já sice jsem původem rodilej Pražák a přestěhovali jsme se až v mých 5 letech do Rakovníka, ale tam jsem vyrostl, mám tam nejlepší přátelé a největší svoji takovou jakoby základnu lidí mě blízkých. Potom miluju Prahu, protože Praha je prostě město a místo, ve kterém se spoustu věcí dějou a člověk se tady může jakoby nějakým způsobem seberealizovat. No, až tak nad tím přemýšlím, jak se nabízí, že mám dost rád i mladou Boleslav, teda poslední dobou. Ty jsi velký diplomat a taktik. Cestuješ rád? Jsem zvyklý cestovat, protože já nemám řidičák, já neřídím, ale celý život vlastně, nebo celý život, od 15 let jsem jezdil žonglovat po hradech, zámcích, po různých městských slavnostích, po školkách, dělali jsme divadlo dětský a tak a vždycky jsme jezdili autobusama a vlakama, takže já jsem vlastně jakoby zvyklej cestovat takhle tímhle. A co se týče světa, tak cestuješ rád po světě? Jo, ale přiznám si, že nemám nacestováno úplně. Povedlo se mi párkrát se někam dostat, byli jsme třeba s tím žonglováním, dělali jsme fire show na Sicílii, na takovém festivalu, oni tam mají ten festival nošení té svatý Panny Marie. Do vody? Ne, oni nosí takhle po městě. A k tomu je tam právě takový grande spektáklo, 14-denní takový festival, každý den jsme tam žonglovali, každý den jsme tam měli fire show a to bylo hezký. Pak jsme se dostali třeba do Maďarska s divadlem, s Národním divadlem jsem procestoval do celé Evropu, poměrně hezky. No a v loni v létě jsem se konečně po 10 letech dostal na týden jako na dovolenou sám se sebou do Španělska a musím říct, že to teda bylo jako hodně příjemný, no. Že jsem v tom objevil teda hodně krásy. Tak musím ti říct, že se tam patrně letos asi nepodíváš. No mám koupený letenky, protože jsem myslel, povedlo se nám udělat hezký představení a mělo být hodně v repríz, tak jsem si říkal, tak si tu dovolenou, Ondro, možná letos jako zvládneš zaplatit, tak jsem si koupil dopředu levný letenky. Ale ne? Ondřej naděje umírá posledně. Ano, pravda. Dámy a pánové, to byl Ondřej Lechnýř. Pokud ho budete chtít vidět naživo, jakože doufám, že už někdy výhledově brzo, třeba až další sezónu uvidíme, ale rozhodně si ho nenechte ujít.
právě naživo. Děkuji, Ondřej, že jsi přišel. Já děkuji za pozvání. A zdravím i vás. Těšit zase příště. Mějte se hezky. Ahoj, naschledanou.